Chodit znovu a znovu k nedokončenému plátnu je něco jako chodit do arény. Jsou chvíle a hodiny, kdy člověk zažívá u plátna vrcholné okamžiky svého života, ale také bezmoc, hrůzu, nevíru v sebe a vždycky znovu nejistotu. Národní umělec Jan Bauch vstoupil do pražského uměleckého života ve 20. letech. Tenkrát se na výstavě v Obecním domě poprvé seznámil s díly moderních francouzských malířů. Při vzpomínce na tu dobu napsal: Praha se teprve začínala drát ven z provincionalismu a byla spoutána množstvím měšťáckých konvencí. Navštívil jsem tu výstavu několikrát a pokaždé, když jsem vyšel, se mi vidění těch malířů vnucovalo do očí. Jako bych najednou viděl příkopy, jako viděl Monet pařížský bulvár. Trvalo to jen chvíli a pominulo to. Ale nepominulo vědomí, že malba musí mít energii a že každá laxnost v myšlení a bezduchost vede k něčemu, co může být třeba velmi zručné, ale co nemá s uměním nic společného. Výstava Jana Baucha uspořádaná Národní galerií v jízdárně Pražského hradu je průřezem umělcova celoživotního díla. Její autorka, doktorka Marcela Pánková, prošla desítky sbírek, navštívila řadu institucí i galerií a z rozsáhlé tvorby vybrala a shromáždila ucelený soubor obrazů i plastik. Soubor byl vybrán tak, aby v názorovém rozpětí obsáhl jednotlivé malířovy i vývojové etapy a zdůraznil ta období, v níž vznikaly práce nové, živě reagující na bezprostřední skutečnost. Jsou to obrazy z období konce 30. let. Válečné reminiscence ve 40. a 50. letech. Období posledních 20 let je pak zastoupeno cyklem cirku a zejména volně pojatým cyklem o antickém hrdinovi Odysseovi. Jan Bauch je umělcem, který často vede se svými obrazy a plastikami dialog. A právě to, že člověk pořád znovu hledá, kdo vlastně je, co chce, jak vidí svět a proč ho tak vidí, je možná ze všeho nejdůležitější. Je to asi trochu prokletí, sobecká samota a přílišné zahledění do sebe, ale jinak to prostě nejde. Současná výstava Jana Baucha, kterou tvoří celek obrazů, plastik a kreseb, nám poprvé v takové šíři a rozpětí představuje a přibližuje umělce, o němž kdysi básník František Halas řekl: je v našem malířství z těch mála osobností, které mají odvahu riskovat.
Když jsem těsně před druhou světovou válkou dělal s Laudou plastiku přepadení Československa, cítil jsem, jak jsme z jednoho pytle. A jak se naše prsty vtiskují do materiálu vedený něčím, co jsme měli každý jinak, ale přece podobně dáno do života. Skoro slavnostní pocity jsem zažíval třeba, když jsem si poprvé uvědomil nádheru a vznos Karlova mostu. Nebo když jsem začal vnímat vlnění města v architekturách, jednotlivé dramatické stavby, gotické, renesanční a zejména barokní. Vrátit se k dílům, která před mnoha lety opustila jeho dílnu, je pro umělce vzrušující. Vyvolávají myšlenky, jež ho tenkrát ovládali. Třeba, že se právě Jan Bauch úzkostlivě brání pohlédnout zpět. Chápal jsem umění jako výraz prudkého života, v němž se všechno žene kupředu přímo přemetem. V němž se denně odehrávají konflikty, srážky a katastrofy. Kde všechno proudí a zadrhuje se, bují a vybuchuje. Na počátku půlstoletí dosavadního vývoje a zrání Bauchova díla byla otcova řezbářská dílna, pak bojiště první světové války a škola. Život a tvorba byla podle Jana Baucha jen následným řetězem slov a snah o vyjádření pravdy, k níž došel. No já myslím, že je krásný vjem, že žijete. A z toho života můžete čerpat krásné věci. Z každého dění, z přírody, stojí to za to žít. A je to veliký štěstí, že člověk může dělat to, co umí, nebo co se snaží umět. Může svobodně pracovat jako umělec.